Z Prahy jsme vyjeli 22. září v 9 hodin ráno. Povětrnostní podmínky byly velice příznivé. Posuďte sami. Okluzní fronta. 356 42, 359 44, 360 30. Teplá fronta. 350 38, 345 34, 341 33. Výška, tlak, teplota, rostný bod 570, 954, 7,6, 3,6. 2760, 725, 9,9, minus 14. Lepší počasí jsme si opravdu nemohli přát. Nálada, alespoň v našem voze, tedy ve skupině A, byla výborná. Promiňte, já to tady musím zase opravit. Ano, ve skupině B byla výborná.